Čau lidi, my vás vítáme. Ona úplně nová. Ze hry Opice jsem tady se svým bratránkem, pozdrav. Pozdrav. Pozdrav do videa. Počkej, dobrý den. Stačí čau. Čau. No, takže budeme hrát tady tu kravinu. Třeba moje bratránka to baví. No, to je jedno. Předtím, jak jste mohli vidět, jsme hráli Slender Tabis. Měli jsme 155 tepů za minutu. No, fuj. Nevadí. Tak teďka natáčíme tady tu lens. Takže budeme natáčet takových 10 minut, víc ne. Co k tomu dodat? Jdem natáčet. No, Jo, a přišla tady moje sestřička. já nechci. Pozdrav do videa. A co jak? Nevím, to je třeba ahoj, čau, nebo něco. Čau. Tak, to je moje sestra, tu můžete znát z několika mojich videí. Takže, no já nevím, předtím jsme natáčeli Slender Tabis. Byla to strašidelná hra, jak něco. My vám ji potom samozřejmě na ten telefon dáme, ano, že nemějte strach. Takže potom vám ji natočíme, samozřejmě, dáme ji na YouTube. Tak a teďka dohrajeme tohle. Bude to takové rychlé, budou tam možná nějaké střihy, dva střihy. No. Co já k tomu mám ještě dodat? Tak jdeme hrát. Vidíte, jak to umí dobře hrát? Na? Já čeku. Nevím. A potom vy dva půjdete pryč, protože já do toho telefonu budu nahrávat zvuky Slender Tabis. Víš to, oni tam strašně rvou, to se pak budete bát celou noc. Včera to slyšel, že? Tak úplně, to tam jenom přijdeš a... A celou hru si to tam bude dělat. Můžu to teď slyšet? Naveď, to se fakt budeš bát a budeš mít hodně tepu. Prosím. Ne, možná jinde. Prosím. Může se to dívat, protože se nemá. Ale víš, jak to bude strašidelné? Však ne, ale já to chci natočit pro diváky. Já už to mám natočené, já to jenom natočím na telefon. Nic? On o tom ví, že to hraju. Pojď není. Myslím. Jo? No, nech si to naležat, to. Dej si to, polož si to, tam. No. Tak jo. Když tak, jestli, jo. To nevím. Kdybyste mě náhodou neznali, tak mě můžete poznat několika mých videí. Teďka vám jenom můžu říct, že se jmenuji Gohy. Gohy, jakože Gogy. Takže Gohy. Já nevím, co k tomu dodat. Kanál mám Jakub Vala. Nevím, jakou ještě kravinu k tomu dodat. No, tak prostě hrajem, no. Nic jiného k tomu dodat nemůžu.
Jdeme, že ho do postele. Jak víš, že tam jsou? Ty už to hrál? Já jsem poslala několik. A vyhrál jsi to? Vyhrál. A ty víš, co máš dělat? Jo. To jsem si ho sekat, víš? Na čem? Ne? Našek To tam bylo jen jsou. taka? Oh, co on potřebuje? No, tož nikde nejsem, ale tak poděl je. Takže teďka jenom mám malinky střiha. Takže jsme Víte, tam bylo cesty hodně, jako 90 Když to houká, tak se můžete podívat na spodní stranu. Dobrý, tak jo ve středu, jo? Potřebuje nějaké vlasy nebo něco. Dobrý, tak jo. Čau, ahoj. No, takže... Takže tohle bude pro tenhle díl asi všecko. Takže já se vám poroučím a gauky hauky, blé.